předchozím videu jsme začali pracovat se záznamem myšlení. S jeho pomocí jsme identifikovali problematickou situaci, emoce, které ji doprovázejí, a učili jsme si žhavou myšlenku. Nyní se můžeme věnovat práci s touto myšlenkou. Základním rysem žhavých myšlenek, zejména těch negativních, je jejich značná přesvědčivost. Proto je často nekriticky přijímáme a nijak nehodnotíme, do jaké míry odpovídají realitě. Při práci s takovými myšlenkami je tedy vhodné se zastavit, podívat se na ně s odstupem a zvážit argumenty, které je podporují nebo naopak vyvracejí. Důležité je přijmout, že naše myšlenky nejsou objektivním obrazem skutečnosti, ale pouze našimi domněnkami a hypotézami, jak by to asi mohlo být. A platnost těch hypotéz můžeme zkoumat stejně, jako vědci zkoumají své teorie. Nejprve hledáme argumenty, které naši žhavou myšlenku potvrzují. Zajímají nás pouze objektivní, hmatatelná fakta. Domněnky a úvahy zde nemají místo. Poté se zaměříme na taková fakta, která jsou s automatickou myšlenkou v rozporu. Nemusí jít o žádné zásadní události nebo mimořádné výkony. Zpravidla postačí zdánlivé maličkosti všedního dne. Právě ty totiž máme tendence brát za samozřejmé a opomíjet. Pokud tápeme, není nic snazšího, než si nechat poradit od přátel. Ti často naše schopnosti vidí lépe než my.